Sledujete dačickou televizi a zrovna teď vás provedu aktuálními reportážemi i pozvánkami z města nad Moravskou Dyjí. Dobrý den. Zahrady a dvory bytových domů v Dačicích prochází postupně inovacemi tak, aby zde nájemníci mohli trávit volný čas a aby dvory byly i více reprezentativní. V tuhle chvíli se za více jak 1 milion korun pracuje na nové podobě prostranství u bytového domu naproti autobusovému nádraží. Ne všechny investice směřované k městskému rozvoji jsou nutně na očích veřejnosti a přesto zkvalitňují život obyvatelům Dačic. Skoro za zavřenými dveřmi teď běží oprava třeba dvora domu číslo popisné 162 na třídě 9. května. Je to dům naproti autobusovému nádraží. V současné době provádíme práce v dvorní části, v prostoru zahrady, kdy kolem tohoto bytového domu rekonstruujeme toto prostranství, tak aby se dalo lépe využít právě nájemníky tohoto bytového domu. V domě se nachází 8 bytů. Nové prostranství ocení hlavně rodiny s dětmi. Kromě malého dětského hřiště tu vyroste ještě i pergola. Jedná se o uzavřený prostor, tento prostor slouží čistě pro nájemníky tohoto bytového domu, takže není možné ho využívat v rámci veřejnosti. Celkové náklady na tuto stavbu jsou ve výši 1 milion 50 tisíc korun bez DPH, stavební práce provádějí technické služby Dačice. O proměnu prostranství se stavebníci postarají nejpozději do letních prázdnin. V Dačicích nejde o první akci cílenou na dvory a zahrady u bytových domů. Postupně se inovují ty nejpotřebnější. Tato zahrada nebo toto prostranství je v pořadí již třetí stavba, kterou realizujeme. V předchozích letech bylo vybudováno prostranství kolem bytového domu v ulici Boženy Němcové a taktéž v ulici Sokolská. Vesměs se snažíme tyto prostranství postupně rekultivovat a vybudovat zde prostranství takové, aby sloužilo právě místním obyvatelům. Z Dačic, Ondřej Alexandr, Kronika. Všech 6 pracovišť mateřské školy Dačice otevře ve 4. dubnovém týdnu dveře veřejnosti. Přijít se mohou hlavně rodiny, kterých se týká blížící se zápis budoucích předškoláčků. Chtěla bych pozvat rodiče všech budoucích předškoláků na dny otevřených dveří, které se již tradičně konají na všech pracovištích mateřské školy Dačice. Jsou rozděleny do několika dní. V pondělí 22. dubna to bude v mateřské škole Za Lávkami a v Bílkově, o den později na Bratrské a v Sokolské a ve středu 24. dubna v mateřské škole Boženy Němcové a Dolní Němčice. Protože se blíží zápis do mateřských škol, tak budou mít rodiče možnost si prohlédnout jednotlivé mateřské školy, seznámit se s režimovými opatřeními, a to vždy dopoledne od 9 do 10 hodin a potom odpoledne od 2 do 3:30. Takže moc se na vás těšíme, zejména na vaše děti. Oprava cesty mezi Velkým a Malým Pěčínem má vybraného zhotovitele. Stavební firmu vybrali radní Dačic teď v dubnu. Opravy se plánují na podzim a zaměří se hlavně na špatný povrch komunikace. Cirka 2 kilometry dlouhá cesta mezi Velkým a Malým Pěčínem nejenom, že slouží obyvatelům obou místních částí Dačic, je taky v případě uzavírek hlavního tahu na Telč využívána jako objízdná trasa. Letos je v plánu její oprava. Spočívat bude hlavně ve srovnání povrchu. Radní Dačic teď v dubnu vybrali společnost s ručením omezeným Světelsky stavební jako zhotovitele celé akce. Za 4 miliony 290 tisíc bez daně se stavební firma postará o vyrovnání komunikace a následné položení dvou asfaltobetonových vrstev. Krajnice cesty budou provedeny ze štěrkodrtě. Do práce se stavebníci pustí v druhé polovině září. Nejpozději do konce října bude vše hotovo. Základní umělecká škola v Dačicích představí veřejnosti talent žáků výtvarného oboru. Jejich práce zaplní galerijní síně muzea v květnové výstavě a chystá se i vernisáž. Chtěl bych co nejsrdečněji všechny pozvat na výstavu prací žáků výtvarného oboru Základní umělecké školy Dačice, která se uskuteční 28. dubna, je to neděle, a uskuteční se v prostorách Městského muzea a galerie v Dačicích. Vystaveny budou výtvarné práce všech zhruba 120 žáků výtvarného oboru a svými rozsáhlejšími výtvarnými projekty se
představí také 10 letošních absolventů prvního stupně. Samotná výstava potrvá do 26. května a návštěvníci se můžou těšit na pestrou paletu výtvarných námětů a výtvarných technik. Ještě bych chtěl touto cestou poděkovat všem pracovníkům muzea a galerie za mnohaletou výbornou spolupráci. Sobota 27. dubna nabídne v Dačicích možnost užít si koncert. Pod betonem tentokrát vystoupí táborské hudební uskupení kolem zpěváka a kytaristy Jiřího Matyáše. Chtěl bych vás pozvat na sobotu 27. na 8 hodinu večer, kdy nás přijedou navštívit kluci z tábora a zahrajou Joe Cockera, Erika Kleptna, tak jak to vždycky hrával Jirka Matyáš. A s tím jsme tam začínali a jsem strašně rád, že si zase na mě vzpomněli. Dětské oddělení Dačické knihovny se promění na čarodějnickou akademii. Malí kouzelníci a čarodějky se tu mohou těšit na tématické tvoření, šifry, bylinky a samozřejmě taky na kouzla. Všechny kouzelníky, mágy, čarodějnice a víly zveme do naší čarodějnické akademie, která se uskuteční v pondělí 29. dubna od 12 hodin na dětském oddělení. Budeme luštit šifry, míchat lektvary, poznávat kouzelné bylinky. Kouzelnické oblečení a košťata můžete vzít sebou. Filipojakubská noc se bude slavit tradičně u rybníka Vražda. Pálení čarodějnic je opět v režii městského dechového orchestru, mažoretek a hlavně místního sboru dobrovolných hasičů. Vážení diváci, město Dačice a sbor dobrovolných hasičů pořádají tradiční pálení čarodějnic. Akce se uskuteční 30. dubna, bude to zase tradičně za rybníkem Vražda. Lampionový průvod vyjde v 19 hodin od finančního úřadu v Komenské ulici. Je to samozřejmě domluvený, jak jsou lidé zvyklí, bude městský dechový orchestr, budou mažoretky, na místě bude zase k poslechu tanci hrát kapela. Upozorním na systém nákupu, v označeném stánku nakoupíte lístky a pak v druhém stánku už jenom odeberete jídlo, nápoje dle libosti, takže všichni srdečně zveme. S koněm, s poníkem nebo se psem budou moci závodní týmy vyrážet na osminohý běh na 1. máje. Událost plnou zvířat, soutěží a zábavy nachystal v Malém Pěčíně pro nejširší veřejnost místní jockey klub. Osminohý běh tradičně v Malém Pěčíně od 1. května od 13 hodin. Budeme se těšit na 3členná družstva, 2 lidé a 1 čtyřnohý kamarád, buď pes nebo kůň. Je to takový první jarní běh tady prostředím okolo Malého Pěčína a je připravená asi 5-kilometrová trať a na trati je 6 úkolů. Na vítěze čeká překvapení v podobě zajímavé ceny. Pro družstva, která nemají čtyřnohého kamaráda, jsme schopni půjčit jim pejska nebo koníka. Ještě bychom rádi poprosili účastníky, aby se nám do 28. dubna přihlásili na webu nebo na Facebooku, aby jsme měli přehled, kolik dvojic se nám zúčastní. Loni oslavených 20 let otevřených oken připomíná veřejnosti i Městské muzeum a galerie v Dačicích. V muzejní kapli visí portrétní snímky klientů Dačického okénka tak, jak je svým fotoaparátem zdokumentoval Jaroslav Havlík. Zapsaný ústav Otevřená okna píše lidem s postižením na Jindřichohradecku už 21-letou historii. Přes 2 dekády nabízí sdružení potřebným lidem volnočasové aktivity, práci, ale i střechu nad hlavou. Zprvu v Jindřichově Hradci, od roku 2016 taky v Dačicích. Právě do místního muzea doputovala výstava nachystaná k loňským kulatým narozeninám ústavu. A jedním z těch způsobů, kterými dáváme vědět o tom, že jsme s vámi 20 let, je výstava černobílých fotografií, kterou nafotil pan Jaroslav Havlík. Setkání s panem Jaroslavem bylo pro nás velmi obohacující, protože s námi celý rok jezdil po všech našich provozech, pozoroval naši práci, byl s námi i na táboře a pořídil řadu zajímavých černobílých portrétů nebo zachytil některé momenty z našeho života. Fotograf z nedalekého člunku je nejenom Dačičákům známý hlavně pro své cestopisné fotky z Asie. Portrétní focení osob s handicapem pro Jaroslava Havlíka představovalo zcela novou zkušenost. To je téma, který jsem nikdy neoslovil a
Bylo to pro mě cizí, měl jsem z toho trošku strach, ale to prostředí a ty lidi sami o sobě jsou úžasní, bezprostřední. Nehrajou si, nedělají žádný pózy, zkrátka jsem jenom mačkal spoušť a vybral ty nejlepší fotografie. Do výsledné kolekce se nakonec dostalo 45 snímků vyvedených klasickou technikou. Jsme s paní ředitelkou Blaškovou chodili po těch různých destinacích, kde působí ty lidičky a fotil jsem. Pak jsem to samozřejmě zpracovával doma, protože to jsou černobílé klasické fotografie, tedy zvětšovák a tak dále. V Městském muzeu a galerii je k prohlédnutí jen část kolekce, konkrétně snímky klientů ze služeb Dačického okénka. Ke 20 snímků zdobí hlavně zámeckou kapli, kterou muzeum příležitostně užívá k výstavním účelům. Věřím, že vás, kteří se zajímáte o zajímavé fotografie, tato černobílá krásná výstava zaujme a zároveň pro nás je velkým vyznamenáním a krásným zážitkem, že fotografie našich klientů jsou v tomto důstojném prostředí. Výstavu v zámecké kapli je možné shlédnout ještě do 2. června v otvírací době muzea. Vstupné do expozice je dobrovolné. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Turisty do Dačic láká nová soutěž Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska. Od dubna do srpna je možné fotit památky po republice a vkládat je do soutěžní mobilní aplikace Cestovatelský fotodeník. V Dačicích lze body získat za návštěvu a nafocení hned 12 míst. Cestování po českých památkách a taky jejich focení. Skloubit oba tyto koníčky umožňuje nová fotografická soutěž Cestovatelský fotodeník, vyhlášená Sdružením historických sídel Čech, Moravy a Slezska. Dačice jako členské město v soutěži neschází. Soutěž už začala, probíhá až do konce prázdnin, do 31. srpna. A můžete se zapojit tak, že si stáhnete mobilní aplikaci Cestovatelský fotodeník, zaregistrujete se a můžete začít fotografovat památky. Můžete fotografovat v Dačicích, v okolí, ale i v celé České republice. Soutěž cílí na posílení tuzemského cestovního ruchu i na zvýšení povědomí o památkách. Hodnotí se tady množství. Čím víc objektů se nafotí, tím víc se získá bodů. Ta aplikace přímo obsahuje vlastně seznam památek, které ti jednotliví členové sdružení přihlásili. Určitě tam najdete státní zámek Dačice, kostel svatého Vavřince, klášter, pomník kostky cukru. Za město je v aplikaci zahrnuto celkem 10 památek a body lze získat i za nafocení návštěvy obou muzeí. Za prvních 14 dní soutěže se přihlásilo už přes 500 fotících turistů. Jenom v Dačicích se už 10krát vyfotil památník kostky cukru. Místní státní zámek se sbíral už 11 fotografií. Na konci soutěže potom budou vyhlášeni vítězové, to znamená ti, kteří nazbírali nejvíce bodů, vyfotografovali nejvíce památek a budou vyhlášeni vždycky 3 nejlepší v každém kraji a ti získají hodnotné ceny. Ocenění čeká ještě i na 3 autory, kteří toho nafotili nejvíc napříč celou republikou. Absolutní výherci si budou moci užít příspěvek na ubytování v jednom z členských měst sdružení podle vlastního výběru. Prvnímu místu přispěje sdružení 10 000 korun na výlet, druhé místo se odmění 7 a třetí místo 5 000 korunami. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Pro tentokrát je to všechno. Já vám přeji pěkný zbytek měsíce a na viděnou opět někdy příště při sledování dačických zpráv.
Tradičně i letos na 1. máje budou z Malého Pěčína vyrážet malí i velcí závodníci na osminohý běh. Aby ale seděl počet nohou, musí k sobě dospěláci s dětmi přizvat čtyřnohého kamaráda a závodit společně se psy, s poníky a nebo s koňmi. Závod má v dačické místní části už bohatou tradici, takže se spolu můžeme ohlédnout za posledním v pořadí už 9. osminohým během. 1. května 2023 se na trať vydalo 29 týmů. 16 skupin si vzalo psa a zbylých 13 vyrazilo závodit s koňmi a poníky. Soutěžní okruh měl připravená stanoviště s úkoly. Loni se třeba prověřovala schopnost pití z flašky od piva. Hlavu závodníkům potrápila matematická úloha. Skládaly se ale taky čepice z papíru, zkoušela se znalost jmen českých prezidentů a výzva byl i úkol zapamatovat si a v cíli vyjmenovat seznam věcí, které nepatří do lesa. Popasovat se s úkoly a zvládnout 4-kilometrovou trasu se nejrychlejšímu týmu tentokrát povedlo za 35 minut. Nejpomalejší cesta kolem Malého Pěčína trvala hodinu a čtvrt. Spíš než o vítězství šlo ale o radost a zážitky. A taky o ceny na památku, který se dočkali i zvířecí závodníci. Ti dostali za odměnu pamlsky. Celou akci jsme natáčeli do datla, takže vás teď čeká krátký záznam a já vám přeji fajn podívanou. A cíl Zdeníka, slyšíte všichni? Dvojka, slyším. Ružičáku, štěstké Ružiček a pětké tady pod stromem. A zapamatujte si co nejvíc věc, jo? Co máte přinést. A ještě to odkontrolujem. Emma, David, Beauty, je to tak, že jo? Je, no. No, se zakrátka. Thank you.
patří do lesa. Náš úkol je zapamatovat si to a potom v cíli to napsat na papír. Tak, jestli víte, tak poprosím tohle do... No, ono suchý rohlík naslouchat. No. Ještě třeba ty, co běželi takhle a mají to jako... Paní. Tak já napíšu v oboje. Je Pavel Lech. Ne? Ne? Ti to Petr. Přesný jméno. Jo, Petr, jo, Petr. Petr. Už to mám taky dost. Ti pojďme. No, běž. Jednu. Tak jo, tak jednu. Si budou uchodzilačku? Ne, víš, já jsem. Přesný jméno prezidenta. Pane, stavíště. Ne, našeho to, tohle prezidenta. Takže že to máte pátý tohle, jo, takhle. No je to jako Petr, pátý stanoviště. Jenom Petr. My máme tři varianty. 400, 401, 404. Protože nám má čtyři. Tak hele, pojď počítat. Takže. A teďka. Tak. To zjistím. To nevím, můj pravžek. Teď si to děláte stokrát. Je dobrý. Trošku sladký, ale cukr vám do toho určitě dám taky. Mlíko do toho chcete taky? Ne. Jo, to je to já doma, jak jsem se měl. Dobrý den, daj něco to pojď. Kilo, kolik má jeden? Čtyři. Tak. Jedna plus sto. Je 101, krát 4. Protože já jsem první krát. Pocem, já tě pohladím. Ne. Protože nám bylo vysvětleno, že by to muselo být v závorce. No, muselo. Tak, utíkejte. A i to stihnete. Ale ono to bude v toleranci, nebojte. Ježiši. Jasně, já si musím napočítat to první. Tak to je bylo dlouho, protože tohle už jsem nedělala, nepamatuju. A to si musím pamatovat, jo? Takže počkej, já mám na půl. Ty mlaho, no. Tak, jedna a sto je. 101 a šest. Krát čtyři. Jo, krát šest. Aha, já neumím čtyři. Číst. Plus. Krát čtyři. 101 krát čtyři je 404. No, tak. Jo, dobře, tak si to pamatuju. Hode, napište si to na ten cetlíček pár. Ježiši, a jsme na čtyřce. No, to nevykla. Jo, dobře. Takže jsem říkala 404. Ty, no, vidíte, a už můžete utíkat. Pane bože, pojď, prosím tě. A kdy máte toho? Dobrý den.
prošla se. Žasla jsem, že ty děti pak jsou manuálně úplně vedle. Nebo to rovnou řeknu, já řeknu, umí skládat čepice, neumí. Neumí, prostě neumí. To bylo nějak jako na půl? Ano. Tak so. Čekej, pojď do vodičky. Běž zachladit. Zase na půl. No, šikulka. Tak. Jo, a takhle. Ano. Za, ty za to. Cípečky si zahníte. Po co si ať se ne? Ne, ty vole. Vemte si to do cíle, jo, tu čepici, aby jakože jste to absolvovali. Tak, výborně. Zase jenom tu špičku, zase takhle tu špičku, jo. Ne, mi čepici. Tak Honzo. Tak utíkejte, utíkejte. Můžeme si vzít? No jasný, to je důkaz, že jste ji udělali. Hlavně nestraťte. Můžeme to tady proběhnout? Určitě. Taky, kudy chcete, chodíme to, vemte kolem. No tak vidíte, že jsem nekecala, fakt. No. Fakt, no. Málo kdo tam prostě složí. Poní taky ještě neběží. Už mi nezdrhe jako. To má plicní soustavy. Ale to přeží. Tak, čo se vidí? Jo, někde. Pojď. Já na
nevadalo. Něčemu jsme to přiřadili. Nevím, jestli správně, ale budu jsme váhali. Jo, rodino, teď jsem mluvil se Zemánkem a jede letos s celou rodinou k moři. Hele, obrovský bazén s tobogánem. Plavání, šnorchlování, potápění. Kalamáry, chobotnice, krevety. Zřídila jsem dvoupokoják. Já tě znám. Mě pošleš na jogu, děti budou na animačním programu a vy budete se Zemánkem u bazénu pít pivo. Tě to napadlo? Se bojím, že to tam bude samý Jožujsko. Já bych tady měla mít auto. Jaký auto? Tenhle, jo. Ne, tenhle. Brouček. Tohle to dojede k moři perfektně ještě dneska. Co náš hotel? All inclusive. Tohle bude náš hotel. All exclusive. Ty jsi vybral místo, kam pojedem. A já zase, jak se tam dostanem. To je fér, ne? Ten je krásný. Takhle si ho pamatuju. Víš, co se říká? Fordem tam, vlakem zpátky. Hele, jestli ty pivka nepřivezeš, tak jsi pro mě mrtvý muž. Tak jedem. Proč nejedem? No to nejede. Co? Klid. No já se poseru. Tady je fakt vedro jak v prdeli mrtvý v opice. Za dlouho tam budem? No ještě to chvilku potrvá. Dobrodošli, takový. Ty jsi z Prahy? Ne. A vy dva jste bráchové? Jedu jak Schumacher. S Monikou v kuchyni a Monika nikde. Výborně. No. Na nás. Jasná věc. Děkujeme, dáte si? Tak když jinak nedáte, děkuju. Starosto Pražák má zase problém. Užiš je moře. Spojení se, jo, tak díky, čau. Jo. Tak jsme tady! Thank you.
teďka na nás čeká, kamaráde. No, v mém věku určitě. Tahle má příjemnější hlas než ta včera, ne? Ty nejsou moje. Doktore, kde ty ženský pořád budeš? Já jsem rozený klikař. Jednou ho z toho klepnu. Ty jsi mě promáčkla téčko. To mám nějaký šikovný klempíř, vyklepne za míň. To vypadá, že vyklepnu já tebe a zadarmo. Už je to dost. A já vám k tomu přidám sklenici výborný domácí marmelády. Vy nejste normální, co? Slíbil jsi mi podpis. Kam to chceš? Uděláme krokodil. Je tady doktor krokodil. Je to tam nahoře, nebo na vás vlítnu? Došlo k závažnému poškození srdce. Budete potřebovat nové. Transplantaci provedu já. Ano, paní doktorko. Už se těším, až si do tebe řísnu. Co to bylo za chlapa? Proč chlap? Jako, že mám ženský srdce, jo? Ty máš hlavně nový život. Byl jsi na vrcholu a teď si spadnul až na úplný dno. Jsi úplně švorc. A to je z psychologického hlediska. Fascinující životní zvrat. Co když nás vidne? Dneska to přespíte, ale zítra půjdete, jo? Ale já nic nevím. V tom případě to zkuste na úřadu práce. Nejvyšší dosažený titul mistr světa. Ty mě nejistíš! Máš skvělou dceru. Ale ty se od ní budeš držet pořádně daleko. Jinak tě vykastruju. Bez narkózy! To je moje ošetřující lékařka. Holčičko, co se stalo? Řekl mi, že jsem na něj moc mladá. Začaly mě zajímat dřív narozený ženský. Jde o to, abys taky ty zajímal je. Mami, co je mezi váma? Nic. A co vy se pořád tak usmíváte? Včera jsem se poprvé líbal s ženskou. Poprvé? Vážně? S ženskou nad 30. Já normálně cítím, jak ztrácím svý chlapství. Jak ztrácím svý mužo. Mužo? Prostě jo, ty seš pořád kamec. Au. Highly recommended. You know the rules. No real names, no backstories, no cell phones. So whose kid is she? A very wealthy man who's about to be $50 million poorer. I'm here to make sure you're safe. What's your name? Mine's Abigail. You can call me Joey. Do you have any kids? I have a little boy. See you in 24 hours. Do you know what a pinky promise is? If you behave and do as we say, I pinky promise you, it'll all be over soon. Joey? Yeah? I'm sorry about what's gonna happen to you. What the fuck? Shit, we gotta get out of here. I think she knows something. Guys. Guys. Guys! Oh, no. What the fuck is that thing? We kidnapped a fucking vampire. A ballerina vampire. Okay, how do we kill a vampire? What are we talking about? Like an Anne Rice or a True Blood? You know, Twilight? Stake through the heart. Daylight is a big one. All right, let's go kill us a fucking vampire. Ready? Vampire on my ass! What can I say?
fucking flying! Fucking hate ballet. Právě jsme vás seznámili s obsahem usnesení o zahájení trestního stíhání. Rozumíte mu? Ano. Než přejdeme k prvnímu skutku. Při zadržení jste u sebe měl vedle zbraně Glock 37 ráže 9 mm, 4 zásobníky po 32 nábojích. Co jste s nimi plánoval? To není vaše věc. Proč jste je měl u sebe? Jak jsem říkal, to není vaše věc. V tom případě se vyjádřete k prvnímu skutku. Ano. Je to pravda. Udělal jsem to. Zastřel jsem toho pána a paní zblízka. Každého dvěma výstřely. Kam jste pak odjel? To pro vás není důležité. Důležitý je to, co jsem udělal. Z čeho mě viníte? A jaký jste měl k tomu důvod? K tomu se nebudu vyjadřovat.